Tak, za chvilku ten čajíček bude. Tun, tun, tin. Pane bože, kdo to zase zvoní? Vypozerám tě, já vám dám. Ježiš, já si vylomila dveře. No co budu dělat? Ježiš. Je, čaj. Fuj. No. Ne. To není ono. Ještě, že v Darbucksu takon dělají výprodej dveří. Tak se tam podívám, ale budu s to muset nějak zabezpečit. Simsalabim, zabezpeč se. No, to je dobrý. No. Tak. Vš. Představuji vám jedinečnou novinku své doby. Jsou to nové posouvací dveře, které jsme vybavili i náš krám, když vstupujete. Tyto dveře stojí jenom 999 korun. Pokud si zakoupíte, jako dárek získáte nože na ostření od Horsta Fuchse. Ho. Tak tyhle dveře beru. I když teď má trošku otolnější domeček, ale za to stálo. Jdu spát. Jaký dement to zase udělal? Vy jste to celý podělali. Ano, Rejžo, hned to bude, počkejte chvilku. To už bude. Jo, a je to. Bullseye. Takže ano, dámy a pánové, já vás vítám u třetího dílu Hrátky s Redstonem a dneska, jak už můžete přečíst z názvu, tu máme redstoneové dveře. Třeba do obchoďáku, jak už jste mohli vidět v krátkém videu na začátku. Tak. Takže tyto dveře fungují vlastně na redstoneově, není to vůbec nic těžkého, zvládne to i amatér. Já si myslím, že když vám to ukážu, tak řeknete, že to nemůže být tak těžký. Takže já se vám za chvilku ozvu. Tak jo, budeme na to potřebovat redstone torčku, libovolný blok, píst, nějaký sklo, redstone a redstone čudlík, nebo jak se tomu říká. Tak. Vykopeme si díru, jenom takhle nějak. Dáme si do toho ten blok, který jsme zvolili. Nebo vlastně tady to taky může být libovolný blok, ale když stráte na ty dveře, tak je lepší třeba sklo, když to je třeba do obchoďáku. Vykopeme si takhle prohlubeň, aby jsme měli takhle pod každýma dveřma. No, pod každýma dveřma. Takhle jakoby na obou stranách. Ne, to udělal špatně. Tak. Když to máme prohloubení, tak vlastně dáme sem a sem píst. A na to dáme další dva. Na ty krajní dáme, dáme ty čudliky. Před to dáme sklo.
Tak. A tady vlastně to už potom jenom zamaskujeme. My si vždycky takhle k tomu vykopeme u každého díru. Vezmeme si redstone. Tady si uděláme díru. A navedeme redstone takhle ven. Ne, my si ho uděláme takhle. Tak. Teď. Všichni, který jsem se ptal, jestli umějí redstoneové dveře, tak všichni mi říkali, že by je uměli, ale neumí napojit ty dveře jakože tady na konci. No tak já jsem se jim to snažil vysvětlit. A to uděláte vlastně jenom takhle. Dáte ten váš libovolný blok. Jo. Já jsem si to zapomněla redstone repeater. Ještě potřebujeme redstone repeater. Takhle je dáme, aby byly takhle. A teď si vezmeme redstone, odvedeme to od toho. Tak. A je jedno, jestli to uděláte tady na tu stranu nebo tam na tu, protože je to úplně jedno. A tady jsem zapomněl, že tady tu díru, na kterou stranu se rozhodnete, tak potom půjdete na druhou stranu, kde se to nechtěli mít a zakopete tu díru, protože dělat to dvakrát je složitý a už by vám to ani nefungovalo. Takže takhle to propojíte, aby to bylo takhle. To samé uděláte i na druhé straně. Teď si odvedete, je jedno tady, jestli tady odtaď nebo tady odtaď, si odvedete redstone, libovolný blok a vlastně uděláme to, aby se nám to jakoby zavřelo. To samé uděláme i na druhé straně. Je jedno, kolik, můžou to být třeba i jenom takhle dva, nebo v tamhle, jak to mám jenom jeden, jo. To je úplně jedno, nebo můžete třeba dát rovnou už sem a bude to fungovat, vidíte. To sami uděláme i tady, protože to šetří určitě místem. A nemusíte dělat pak nějak velký ty. Takže takhle, už to máme zavřený. Tady to nám ještě nefunguje. Takže v tom případě uděláme to, že navedeme takhle redstone, to samé na druhé straně. Zapneme, otevřou se nám dveře. Otevřou se nám dveře. A pak už to jenom libovolně zamaskujete, když to dáte sem, nic s tím neskazíte. Jo? Pořád se dají otevřít, takže tady už se pak stačí jenom dát takhle stěna prostě. A můžete z toho udělat, já nevím, nějaký dveře, když si budete stavět nějaký obchodák nebo cokoliv. Takže já vám děkuji, že jste se koukali a ahoj. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like. A pokud se ti video líbilo natolik, tak můžeš dát i odběr. Děkuji, že jsi sledoval a ahoj.